než nám skončí soutěž, chtěli bychom říct. My sportiáci, správní žáci, úkolům jdem stříc. Sledujem zadání, to nás k činu pohání. Nejlepší vyhrává, i když máme týmu dost. Děláme to pro radost, vždyť je to zábava. Nejlepší je pití, přece voda z kohoutku. Žádný nákup nenahradí tuhle pochoutku. Šetřeme ji společně, neplýtvejme zbytečně. To se nám vyplatí. Příroda pak vrátí všem, co zaslouží tahle zem. Budeme bohatí.